Pane Schwarzenbergu, souhlasil byste s tímhle sebeviděním Miloše Zemana? Já bych řekl, že ty úspěchy jeho vláda měla, že ty banky se musely privatizovat, protože všechny zkrachovaly. To je ovšem taky pravda. A že některé privatizace v té době měly poněkud pochybný charakter, je bohužel taky pravda. Pane ministře, mluvme konkrétně, které privatizace v letech 1998 až 2002 byly podle vašeho názoru pochybné. Mostecká uhelná. Pane ministře, Já vás opravdu nechci poučovat, ale měl byste vědět, že Mosteckou uhelnou privatizovala vláda Josefa Tošovského. Prosím o další příklad. Tak. Upozorňuji na to, že proces byl zahájen během vlády Miloše Zemana a tehdy Češka zatím přišel a varoval před tím, že stát ztrácí rozhodující podíl na Mostecké uhelné. Na Češného na to varování vyhodil. Popravdě řečeno a nemohl už dále působit. Tím se ten proces zahájil a pak už nebyl k zastavení. Ukončilo se to za Tošovského, to máte naprostou pravdu, ale kořeny celé tragédie, která dneska tedy vyplývá na povrch, byly tehdy. Jsem velice rád, že vaši příznivci tleskají, ale jemně bych je chtěl upozornit, že nemají historickou paměť. Budu vás citovat, pane ministře, protože správně jste to řekl, ukončilo se to za Tošovského, to máte pravdu, ale ti, kdo znají alespoň základní fakta, vědí, že moje vláda nebyla před Tošovským, ale po něm. Máte jenom ještě nějaký další příklad, když jsme si tady ten tak hezky rozebrali? Becherovka byla privatizována, to je pravda, ale popravdě řečeno, s tím tedy pan premiér měl poměrně málo co dělat. A byla rozhodnutí vlády, to je pravda, ale předešli. Rozhodující druhé kolo první přímé prezidentské volby nás čeká už za necelý týden. Já pevně věřím, že se nám dnes večer podařilo vám pomoci se rozhodnout, komu dát hlas a přeju vám, aby